Ahoj lidi, tady je Sip. Dneska vás vítám u hraní hry, která se ještě více podobá originálu hry Fundamental Paper Education The Fun Game. Doufám, že to říkám dobře. V téhle verzi se píšou testy. Já už jsem to jednou zkoušela hrát, zkoušela jsem udělat i video, ale zase se mi to samo vyplo, takže... A zrovna v dobrém momentě, kdy po mně šla Miss Bloomy a Berserk. Je to tahle ta hra, kterou teď momentálně hrajem, nebo no, spíše se nám tady už skoro minutu načítá, vole. Tak, jo, to minule, co jsem hrála, to není až taková zábava. Tohle to je větší zábava, protože tady po vás mohou jít všechny ty 3 učitelky, co prostě normálně zabíjí. Takže o to je to lepší a my si to teď jdeme zahrát. OK, chápem? Hodně štěstí. Fakt. Jako po tom, co mi udělala minule, jí nevěřím, vole, nemám jí ráda, ale vy uvidíte sami, jaká umí být. Vy, co jste to ještě neskoušeli hrát, ani tedy na Robloxu, protože třeba nemáte Roblox. Ne, tady jsou učitelky. Miss Bloomy, ta tu taky nemám ráda. Počkejte. Ty má svině, fungují. A úplně na random, takže každopádně teďka jsem si nenaštvala Berserka. Počkejte. Tady máme nějaká pravidla, ty si s radostí přečítat. Takže nešikanujte nikoho. Počkat, udělám to za vás. What the fuck? Nešikanujte nikoho, udělám to za vás. Učitelka a šikanovat žáky. To se nesmí, ty vole, to je hnusný. Vím, o čem mluvím, jo. Každopádně dobrý den, slečno, to je, vole. Vy máte ruku jak a vy máte tady hezky takhle ruku za zády, vole. Každopádně ty dveře mě štvou, se otevírají. Dobrý kancel, more Oreo, to si určitě vezmu. Já to brát nebudu. Berserko. Tady je Rostomila, no, já bych ji hodila do toho koše. Kamo? Hele, jakože já vím, žádný učený z nebe nespadl, ale kdo kreslil sakra tohle? Já mám takovou teorii, to byl určitě Oliver, který si z ní dělá srandu. Ale jakože Miss Circle nemá tak oškubaný vlasy, ale vypadá jako škubaný kuře. Na tom obrázku, ne v realitě. Slečno Circle. Nemyslete si, že bych o vás řekla, že vypadá to jako oškubané kuře. Co mám tady na půli? Very interesting, I don't care, protože mě to nezajímá. Já chci tady. Jsou tady nějaké písmky. Každopádně ještě musím udělat 11 testů. A budu se muset snažit, aby mě nezabila jedna z učitelek. More bazén. Jdu si zaplavat. Já si zaplavat rozhodně nechci. More školní bazén. Já nikdy neměla školní bazén, ale když jsem chodila do školy. Jak chci na co ten blbej test. A jsem v prdeli. Neslušně řečeno, takže já se půjdu utopit v bazénu, nemůžu, tak nic, no. Do prdele, teď půjdu špatnýma dveřema. Mami!
Mami, já si chci utopit v bazéně, můžu se utopit v bazéně, nemůžu. To prdele, tady ty dveře nefungují. Chodí pešek okolo, nedívej se na něho, kdo se na ní koukne, toho pešek svým velkým kružítkem bouchne. Jo, nebo ne, že ho bouchne more, ale je to svině jedna, vole. Slečno Circle. Já jsem tady, ne. Je potvora. Kdo se točí tam na vrch? Dobrý. Teď můžu zdravit. Můžu se otočit tam na vrch. Dobrý, neotočí se. Svině. Neser mě. Ne, já jsem ji vyprovokovala. Hajzlu. Ne. Já musím zdrhnout, ale já musím zdrhnout. Bye. Dobrý den, slečno Tevel. Máte krásné parohy. Vím, že je to součást vás, takže si z vás nebudu dělat srandu. Já radši mizím. Bye. Ale more. Je tady písemka? Sakra, není tady písemka. More, po mně jde už Miss Circle. Určitě tady někde je. Dobře, zaspívám si. Tralala. Miss Circle se zbláznila. Všechny nás totiž zabila. Pak jsme se neučili. Tak jsme sprdeli. Ladali. Dobře, tady taky nic není. Ne. Pomoc. Oh my god, I don't want to die. Je tady písemka? Není tady písemka! Je tady písemka! Super, aspoň někde, vole, do prdele. Já nechci umřít. Miss Circle. Tak. A tenhle test vám zaručeně vyjde negativně. Je tady jedna odpověď a všichni víme, že Miss Circle má ráda sušenky Oreo, takže koukejte, co se stane. Je to špatně, protože Miss Circle má ráda sušenky Oreo. Do prdele, ty mě zabije. Kde je? Já nevím, kde je, nevím, kam má být. Ne, já jdu špatně. Kurní čopa, vole. Sakra. Dobře, ona mě zabije. V klidu, já umřu. Už nikdy v životě nikdo neuvidí. Běhej, ty má potvoro. To říkám sobě. Ne jí. Ona není malá, ona je velká. Výškově ona je, vole. Ona má snad 2 metry. Což jako, já se jí potom bojím ještě víc. Teda já se bojím všech, tady já se bojím i rostlin. Což jako, fakt je pravda. Já jsem se reálně jednou lekla i rostliny, vole. Že to je Miss Circle a ona to byla kytka blbá. Tady v té knihovně zatracený. Já se jí bojím, vole, já se bojím, že tady na mě někdy vypavne. Tady písemka? Není tady písemka. Dost na prd. Dobrý, já jsem ji tekla. Doufám. Ne, já dlouho, ale tekla jsem jí. Miss Grace. A tady písemku Miss Grace? Máte úplný prd. Teda, cože? Máte skvělou kancelář, slečno Grace. Je tady písemka. Jak jsem zoufala, vole. Není tady písemka? Je tady písemka! Ty vole. To je bomba pecká. Nechci napsat test. Tady někdo je, vole. Jupí, ale stejně mi to nepomůže, protože mě pořád chce zabít. Že tady někde je, vole. Slečna Grace si tady zpívá. Slečno Grace není důvod k oslavě. Já vím, že mě chce zabít pořád, takže já od ní jdu pryč. Já se jdu spláchnout do záchodu. Tam totiž patřím. Ano, já patřím do záchodu. Počkej, tady už jsem se koukal, že žádná písemka není. Ona se sekla? Ona se sekla bez zdi. Hele, Oliver! Jo, opravdu. Hele, jako, nechci urážet Olivera, ale jakože neřekla bych, že Oliver je zrovna nějak moc chytrej. Což bych jako zip neměla říkat. Neměla. To byl vtip, Olivere, jsi chytrej, potvrzuje to i to, že máš na hlavě napsaný A+. A dobrý den, slečno Bloomy. Zabijete mě? Ne? Jenom kromě takhle hostejně projde. Hele, Miss Circle se zasekla. Bomba!
More, je tady nějaká písemka do hajzlu. Teda. Pro boha šitého. Dobrý den, jak se máte? Doufám, že si máte skvěle, protože já jsem naprosto k ničemu. Vole, tady už jsem byla. Jdu si zaspívat. Hej, furt někdo chodí. Já už si tady všech bojím, kámo. Já se bojím všech a všeho. Já nechodím za slečnou Blumí, já hledám písemky. Je tady nějaká písemka, krucinál Hergot. Písemka! Doufám, že to není písemka slečny Blumí, protože... Proč? Proč, sakra? Ale tahle otázka není zase tak těžká. Nebojte, zvládla jsem test, protože jsem se učila tím, že jsem hrála Roblox. Hele, nejlepší způsob učení se hrát Roblox. Já se jdu oléčit, já už mám infarkt. Do prdele, tam bych neměla hodit, tam je myslím vyser. Ne, tady je test. Dobrý, tady písemka. Já bych něco řekla, ale nebudu neslušný člověk. Čekejte. To je... Ne. To je taková kráva tam se. Reálně, já chci napsat blbej test a ona na mě vypavne, kámo. Počkej. Dáme si, vole, chvilku meditace, vole. Dejchej. A pevně jsem, jak se dejchá. A břeď, vole. Kámo. Nevím, si udělat člověka trošku. Třeba se tím uklidníme. Se jí vypadám jak idiot, takže vole, nic. V klidu. Kámo, měla jsem už 4 písemky, vole, 2 z toho jsem zvládla. Bych mohla dostat aspoň půl bodu, nebo vole, dejme tomu, že body jsou 4, tak bych dostala 2, to ještě v klidu, kámo. Kámo, ale tohle mě fakt naštvalo, kámo, já jsem chtěla napsat písemku. Říkal jsem si, jo, nejde po mně mi z Blumí, jo, naprosto v klidu. A ne, vole, já přijdu do knihovny a vole, ona na mě ze dveří, kámo, vybavne miserko, zrovna ze dveří, kterým jsem chtěla projít. Kámo, ona na mě vybavne, já si tam můžu vymotat, protože tam je tam debilní kytka, vole, a debilní stůl a všechno možný, vole, co tam nemá nic dělat. Dobře, ten stůl v pohodě, ale ta kytka, vole. Ta obří černá kytka, vole. No co to je, vole, nějaký stromeček? Ne, kámo, prostě ne. Ale takhle to nejde. Neotačí se. Jdeme to zkusit ještě jednou. Já se nevzdávám, kámo, já se nevzdávám. Guten Tag, vole, guten Tag. Vážně. Opravdu. Fakt. A co dostanu za to, když jako to, jak se to vole jmenuje, když dostanu A+, prostě dostanu A+, vole. Prostě, jak jsem to řekla, nebo nevím, jestli jsem to řekla v tomhle videu, ale prostě pokazíš test, dostaneš trest, jo, Eli. Elinka mě jde tady klidně. Eli, jak říkám, že až mě tam Miss Sarka zabije, nebo Miss Blumí, nebo Miss Devil,
taky pokousy do krve, ať tě střídá krev. I když to je jenom papírový učitel toho tady. No jo, tak ty potřebuješ pozornost. Ty můj hafane, tak. Co chceš ven? Ne, ty jdeš tady provokat Fionu. Dobře. My se jdeme dobrovolně, no nevím, co jdeme se spolu dělat, každopádně co je tohle za test. Miss Circle. 8/9. Tyhle to jsem věděla. Ale to je moc těžký na počítaním. Prdele, já jsem idiot. Já jsem takový ichtyl. Je tam Miss Circle, já už se jí bojím, ty vole. Já nevím, odkud tam mě vypavne. Vy jste byl pomoc. Ona je tam vzadu. Takže musím utéct tam. Protože já jsem chytrý student. No, chytrý student nejsem, ale dobře. Tohle nebyla zrovna těžká otázka. Špatně, hopla. Já nevím. Ne, bylo to blbě. Do prdele. Sakra. Já jdu zase blbě, ty vogo. Já vždycky jdu těm učitelkám naproti, kámo, aniž bych to chtěla. Já jsem prostě hrozný člověk. More zase ta knihovna zatracená, vole. Já tu knihovnu nenávidím, to je prokleté místo, kámo. Prokleté, reálně prokleté místo. Zas tady na mě vypavne, vole, já to vím. Miss Bloomy, dobře. Dobrý den, slečno Bloomy. Má tady slečna Grace test? Dobrý, máme tady písemku. V kanceláři slečny Grace. Prdele. Tady to je. Já jsem taky slepá, vole. Ne! Tak nic. Nemáme na výběr. Na tohle se nedá odpovědět ani správně, vole. Nesnáším testy, kde je na výběr jen jedna odpověď. Já se bojím, ty vole. Já mám normálně naděláno už i v kalhotech. Ne, to slova jako... Pomoc. Já nevím, která je správná cesta. Žádná cesta není správná. To je správná odpověď. Miss Circle zatraceně. Sakra, mamma mia. Já umřu. Já zdechnu v poušti. Nebo ve škole vlastně. V poušti ne. A poušti můžu být taky, ale na poušti nejsem momentálně. Běž ty debile. Běž tady. Písemka? Písemka. Ne! Do prdele, kde jsou ty dveře? Ne, ty malá mrcho. Ne, já jsem se tady zasekla. Ty vole, on na mě, kámo, stříkne do očí pepřák, kámo, tady já, vole, nevidím potom. Keep trying. Really, ty vole, to se snažím. Ne, dýchej. Tahle hra je pro lidi, kteří mají trošičku silnější trpělivost. Ale když jako, kámo, OK, když to zkusíš třeba 3krát po sobě, fajn. Ale když se ti to nedaří reálně tady 10krát po sobě, když to takhle zkoušíš, to už potom tebe i každého, kdo to prostě hraje, prostě začne prostě iritovat. Mamma mia. Kámo, ona prostě, ta Miss Circle je hrozná učitelka, úplně. Best teacher ever, ty vole, určitě. Úplně nejlepší učitelka na světě. Normálně takovou učitelku bych opravdu chtěla, která mě zabije za to, že jsem
pokazila písemku. Vážně, opravdu, takovou učitelku bych opravdu chtěla. Chtěli byste ji i vy? Pochybuji, silně o tom pochybuji. Fajn, co tady máme za oznámení? Už na mě nemluv! Já už ji úplně nesnáším, kámo. Ale vážně, ji fakt nesnáším, ty vole. Je malá, to je čiré zlo, normálně. Čiré zlo. Fakt, že jo, kámo, čiré zlo. A Miss Grace ji tady nechá pracovat. Jak hloupé. Slečno Grace. Slečno, tebe zachraňte mě. Taky hrabe. Hej! Tenhle člověk mě úplně nezajímá. Jdeme. Hopla. Bye bye. Mějte se hezky, skládejte desky a protože jsme v Česku, tak mluvte česky. Každopádně slečna Tevlta jí mlátila hlavou do zdi, takže očividně i jí tady z toho hrabe. Nedivila bych se, že já bych řekla, že jí hrabe už celkově. Písemka. Ale tady je blízko Miss Circle, vole. A tady odsud je jenom jeden jediný únik, vole. Ach jo, no tak nic, guys. Tak, doufám. Počkejte. Ne, to jsem věděla, to je tady toto. Ty. Její. Doufám, že... Jo, vlastně to je moje první písemka. Mám 1 z 12. Takže dobré, zatím mě Miss Circle zabít nechce. Což je jedině dobře, protože jo, co bych dělala, kdyby mě to chtěla zabít. To by bylo velký špatný, že ano, slečno Circle. Ale jako nás tak hezky kráčí tak sebevědomě, vole, po té chodbě, jakože... Vole, kdo mě neposlechne, to zabije tím kružítkem, vole. Tady je blázen, má místo ruky kružítkom. A jako ona, jako kámo, mě by se zajímalo, co se jí stalo s tou rukou, kámo. Hele, tady je písemka. Doufám, že to není písemka slečny Bloomy, která tady teď zrovna prošla. Díky bohu. Co? To už mám najít, ty vogo. Počkáte. Jo, minus 64. Minus 64, ty debile. Chichy. Dobrý den, slečno Bloomy. Dobrý den, kytko. Já mluvím s kytkou, ale ty kytky tady šplývají s okolím. Písemka. Doufám, že to není písemka jedné z učitelek. You stupid. To je oznamovací věta. A velice mě uráží. To je šikana. Mami, mě šikanuje Miss Circle. Ona mě šikanuje, ta učitelka. You stupid. 21, vole. Není pravda, že jsem blbá, vidíte? Vidíte, není pravda, že jsem blbá. Já se jí bojím, ale já nevím, kde ta prcha je. Me scared. Já mám pocit, že těma dveřma nemám chodit. Do háje! Já jsem se jí lekla úplně! Ne, ty malá mrcho, nech mě bejt. Nech mě bejt. Já ti uteču, vole. Uteču ti. Do prdele, tam je ta knihovna zatracená, že jo? Nesnáším zelený dveře. Ale zelenou barvu mám ráda. Very interesting. Please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me. Do prdele. Nezajímá mě, jestli tady nějaká písemka.
Tady vidím velký špatný. Já jsem viděla, že je špatná odpověď, protože jsem blbá. Protože nejsem blbá. Ne! Slečno, to je vl. Jo, to jste vy. To vy tak dupete jako slon. To je crazy. Kde je tam Miss Circle? Já se bojím, vole, že na mě nikdy tady vybavne. Z těch dveří, kámo. Ale proč ta slečna tevl tak dupe jak slon, ty vole? Tohle je špatná volba, ty vole. To je špatná volba, já už to vidím. To je špatný. Ne, já to věděla, vole, jumpscare tady na mě děláš. Nechni mejt. Šupaj do, běž. Já nemůžu běžet, vole, do hajzlu. Běhej. Hopla. Já se budu schválit na záchod, vole, tam nemůžete mě vlézt. To je neslušné. Do prdele. Sakra. Mami! Mama není doma. Sakra, mama není doma. Ne, ty zelený dveře tam nejdu. Dobrý, utekla. Miss Tevl. Jupí. Aspoň někdo hodnej. A zatím je hodná. Se to změní. Tady písemka. Ale... Já teď nevím, kam mám jít. Je dobrý, vole, to jsem já. Já vždycky jdu, kam nemám jít, ty bogo. Já jdu vždycky úplně blbě. Kamo, já nevím, kámo, co dělám, sakra. Každopádně tohle je chyba. Chyba mýho života. Takhle jsem jí. Ale ne na dlouho. Nechni mě, do prdele, zasraná kytka. Pane učiteli, jste tady? Tak ne! Nemůžu se to zpívat, vole. Ne. Já cítím, že tady někde je. Ale já si ji bojím a já nevím. Já jedu určitě zase blbě, že jo. Kuk. Miss Tevl? Nikdo? Sakra! Je tady písemka? Dobře, konečně jsem šla na nějaký dobrý místo, ale tady je písemka. Minus 64. Asi ní budu chtít furt zabít. Ne ty malá mrcho. Ne, slečno Circle. Ne, to se nedělá, žáčkům se neubližuje, to se nesmí. To je nezákonné. Bože, na mě bude hrát, vole, vybíjenou. Protože se mě vybije, vole, život kružítkem. Ne! Nech mě bejt! Nech mě bejt, ty malá potvoro. Ne, zlá mi Circle. Ne, zlá holčička. Pomoc! Slečna Bloomy! Já vím, že mě nenávidíte, ale zachraňte mě. Slečno Grace! Sakra, k čemu jste ženská? Tady písemka? Ne, tady myslím písemka není, vole. 4 z 12, vole. Tak to je můj hardcore, vole. Asi, vole, mám něco dobře, něco blbě, vole. Moc. Do prdele, vole. Moc, vole. To je špatný, kámo. Zdechnu na místě, vole. Bude ze mě svačínka, vole, pro Miss Circle, vole. Bude mě zežer jak Abby. Pomoc. Hello? I'm scared. A já se jakože reálně bojím. Tady není písemka. Ne! Už zase, vole!
Je noční bůra, vole, toto. Já tady nechci bejt. Nechci tady bejt, nechci tady bejt, nechci tady bejt, nechci tady bejt. Nechci tady bejt. Ne! Na víkendu. To je potvora. Vole, ona na mě má, vole, lokátor napojený, kámo, vole. Nevím, co tady jmenuji, ale doufám, že to říkám dobře. Utíkej, utíkej, zip! Zip! Utíkej, ty vole! Pomoc. Pomoc. Mami, já už se bojím. Tady nechci být, vole, v této škole. Mně se tady nelíbí. Bude učitel. Slečna Grace? Dobrý, tady nikdo není, ale tam určitě půjde zase slečna Circle, vole. Jež to cítím, v morku kostí, vole. Takže já tu tady. A volá, má tady test. Jo, konečně. Pomoc. Já nevím. Ona po mě bude Miss Bloomy. Ne, ne, zlá holčička, moc zlá holčička, nechci bejt. Do prdele, teda sakra, ne, tohle je psycho. Už tady nechci být. Mně se tady nelíbí. Mám z toho psychický problémy, vole, já jdu do jídelny. Se uvařit, vole, zaživa. Už tady nikde nenajdu Miss Bloomy, vole. Teď jediný, kdo mě může pomoct, je Miss Devil. Tady na mě někdo vypavne, že jo? Jistě. Že ano, já to vím. Ne! Kurník šopa, vole, do háje. Po hájeho, mama mia, vole, pomoc. Zachrání mě někdo? Nezachrání mě nikdo, nemáte mě rádi. Do prdele, ona se tady schovává. Hide and seek, jo? Hide and seek, jo? Ještě útok na mě uděláš. A je sakra, vole. Ne. Tak ona to umí i vystřelovat, to je potvora, vole, no tak to ne. To jako máš nový upgrade, vole, tak to ne. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí ani trochu. Claire, zachráníš mě, obětuješ se pro mě. Slečno Devil, jste moje poslední záchrana. Než se máte zdechnout nikam, vole, kurňa, kde jsou dveře, vole, tady nemůžu bejt. Pomoc. Se tady bojím úplně všeho teďka.